Here we go. Čau lidi, tady Ulby, vítám se do dalších Retro Classic. Dneska se podíváme na další sklonovou pecku s názvem Assassins, neboli Zabijáci z roku 1995. A musím říct, že vedle rolí Rambo, Rocky a John Spartan je teoreticky postava, kterou hraje Sylvester Stallone Robert Redd, asi moje čtvrtá nejoblíbenější ze všech Stallonových filmů. Ale samozřejmě řekneme si něco k ději filmu, který nevím, jestli má nějak cenu rozbírat, protože je strašně moc dlouhý, ale taky, že řeknu nějakou takovou tu základní kostru. Tak, kdo je to vlastně zabiják? Zabiják je samozřejmě nějaký týpek, který vraždí lidi za prachy. Samozřejmě asi typu, že každý z vás hral Hitmana, takže nějak moc to nemá cenu rozbírat, ne? Takže Sylvester Stallone, alias Robert Redd, je nejlepší zabiják na světě, ale jelikož už mu táhne nějakých skoro 50 let, nebo možná 40, kdo to ví, to je úplně nepodstatný, si řekne, jo, ale už asi mám jako dost to zabíjení, už jsem si udělal nějaký balík a asi to přenechám jako někomu jinému, už mě to vlastně moc nebere. Ale řekne si, hele, udělám ještě jednu prácičku, protože nějakých 20 000 dolarů, to je vždycky dobrý. Zjistí bohužel ale, že mu do zilí leze nějaký mladší španělský kolega jménem Miguel Bain, který hraje hyperaktivní, ale perfektní Antonio Banderas. Tady jenom musím říct poznámku, Richard Donner, který film režíroval, který myslím, že točil i nějakýho Supermana, teď si nejsem jistý, jestli jedničku nebo dvojku, říkal, že by se mu vlastně víc líbilo, kdyby si ty dva herci prohodili ty svoje role, což by mohlo být docela zajímavý, ale i tak jsem rád to, co jsme dostali, jo. No, tady vlastně teda se párkrát teda střetnou, když si vlastně ještě nechtějí teda vzájemně zabít, protože kdo by někoho zabil zdarma, když to můžete mít potom za prachy samozřejmě, jo. Ale potom teda Sylvester Stallone dostane zakázku, aby zabil Elektru, kterou hraje Julianne Moore, což musím říct, je to asi jediná role, kde se mi Julianne Moore jako vizuálně strašně moc líbí. Jako je fakt sexy. V ostatních filmech vždycky přijde hnusná, nevím, čem to bylo. Jestli byla tady mladší model, nebo ne, to je jedno. Ale on se teda řekne, ty jsi docela pěkná, sice mi jako nějaký 20 let víc a mohl by být tu fotr a je to taky trochu uchylný, ale nechtěla by si se mnou žít? A ona si říká, asi to lepší, než bys mě zabil, tak jo. No, to se ale nelíbí samozřejmě tomu týpkovi, který zadává ty úkoly, tak pošle vlastně Antonio Banderase, aby Elektru i Roberta Redda zabil. Takže vlastně celý film jenom vidíte, jak se tady ty dva zabijácký rebelové nahánějí. Když se mi líbí, že to vlastně není po každý jenom, že se chtějí vzájemně zabít, ale že tam vidíte postupem času v tom filmu, jak tam roste nějaký ten respekt a úcta ke druhému. Kdy vyloženě se mi fakt líbí ty jejich slovní přestřelky, jako úplně ty jsi byl úplně ze všech nejlepší, proč jsi skončil a hej, čekl jsem úplně o tebe všechno, úplně jak jsi udělal tohle, jako já ti fakt moc obdivuju, úplně jsem strašně moc rád, jsem tě poznal, ale samozřejmě tě musím zabít, jo, což by mě asi taky sralo, ale na jednu stranu by mě to i trošku potěšilo, jo. Takže vlastně celý film je o tom, jak ty dva týpci naháněj, do toho Sylvester Stallone se možná musí chránit Elektru, já vím, že možná pro se bude těžký, když jako říkám nejdřív jako herecký jména, pak zase postavit těch jmén je takový trošku blivajs, ale to je jedna, vy to nějak samozřejmě chápete, ne? Není to vůbec podstatný. No, a musím říct, jako vizuálně je ten film fakt krásný. Jako zbraně, jaký tam používají, taky dobrý. Musím říct, že Sylvester Stallone tam hraje takovou tu svoji klasickou postavu, jako je to tichýho zabijáka, který občas tam řeje nějaký ten vtípek. Ale Antonio Banderas, jo, ten si krade celý ten film pro sebe. To je úplně raketa v tom filmu, jo. A musím říct, jako přemýšlím, v kterém filmu se mi snad Antonio Banderas byl víc. Jelikož asi jediný film, který jsem s ním viděl, ještě bylo Spy Kids a Desperado, tak musím říct, že v tomto filmu to vyhrává na plný čáře, jo. Podívejte se na film Assassins, ale já zabijáci, a řekněte mi, jak jsem teda film líbil. A kdyby to teda s tím bude všechno, tak se mějte. A čau. Hele, ty, když na tě tak přemýšlím, když jsem na ten film koukal v angličtině, tak vlastně myslím, že v češtině se ten film jmenuje Námní vrazy, ne Zabijáci. Ale kdyby vlastně ještě jsem zapomněl říct to svoje hodnocení, rozhodně teda za sebe říkám, že to je film, který si musím pořídit do své filmové sbírky, ale abyste neudělali stejnou chybu, tak doporučím, než si budete takovýhle film koupovat, rozhodně si zjistěte, v jaké lokalizaci, protože v tom filmu
Nejsou žádný titulky, ani dubbing. A rozhodně u této filmu musím říct, že dubbing je hodně kvalitní. Takže ode mě to asi bude fakt všechno, tak se zatím mějte. A čau. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.